Vážení občané, jakož tradičně vás s podzimem vyzýváme, abyste se zapojili do wikipedistického projektu tvorby článků s názvem Československo 1948 až 1989. Soutěž je vyhlášená od 17. listopadu do 10. ledna 2022. A k tomu bychom vám chtěli říci, že 19. listopadu proběhne v knihovně Václava Havla editaton. Náhodně vylosovaní účastníci si odnesou slušivé tašky na nákup, plecháčky a poukázky do knihkupectví. Zapojit se může každý, kdo má nebo si založí účet na Wikipedii. Je to vhodné pro méně i více zkušené wikipedisty. Bojujte s námi! Soutěž pořádá tedy spolek Wikimedia Česká republika a finančně ji podpořilo velvyslanectví USA v Praze. Všechny informace najdete na Wikipedii pod heslem Wikiprojekt Československo 1948 až 1989 / soutěž. Těšíme se na všechny a například třeba do knihovny Václava, ale těšíme se na všechny. Wikipedii zdar!